Máme. Co je? Ale zeptej se Míši, jestli aspoň Míša pro tebe nemá dáreček, když ty jsi zlobí. Až dáreček. Tady mě jde. Jo. Mě jde. Já tady nemám ani místo. A já můžu... Jo. Jo. No. No tak se musíš pořádně To musí. Ty se pořádně podívej, ne? Po deku se podívej, jestli třeba nemá skouvanou. No tak malé, dej pusínku a poděkuj mu, ne? Hlavně bráchovi pusu a poděkuj mu, tak je jediný, kdo ti dal dáreček. Bolí noha. Jo. Bože. Hele, dávám ti pusu. Dávám ti pusu. Lásko, dávám ti pusu. Tak oni takhle na hlavičku, on to ještě neumí. Jde mi to, já už to, já mu šebla. No tak mu poděkuj, že ti tam dal dáreček. Děkuju, teď. Bráško, by to jediný, kdo to, že nezlobíš. Dva tak tohle a ten dole, ten ostatní a ten ostatní a ten ostatní a ten ostatní, ten dole až dole a čemu to jde? Nic jiného nepotřebuju. Aby on doplní jenom rozměry a mám to tam nakreslený. Máme, já to šlouknu. A přeješ si něco? Člověk se ani normálně nemůže najít. Já nemůžu vzít, protože já to mám právě rozmazanou. Oni to zabalili do vánočního teda. Tak hele, tak všechno nejlepší, teď ti můžu přát já, jak ty mi teďky přeješ do telefonu. Tak slyšíš mě? Nemá na tebe čas. Tak jo, Luky, že nemáš čas teďkon. Já to čas, ano. Ale to. To je paní. Netlačí pomínka z místě. To nezvládí. Už kouká na další dálek. To tam asi bude teda. Ne. Nebo co to bude? Jo, tohle, no teda, to je bomba. Teda.
Aha. No teda. No jo. No říkaj. Co tam bylo? To je rozesní filter. Pakování jde ostře. Nebo co tam ještě je? Ale a nic už jí neuzvají. Počkej, vrať se asi dělali, no. Tak dej to na zem. Jo, ještě tady dále. To. Odejdou, dá dovnitř. Jo, dá dovnitř. No, a už se zavře. Teď dveře. Počkej, to musíme nějak ještě rozprostřít, aby to metalo po zemi. Tak všechno nejlepší. Tak taky. A komu ještě? No tak. Takhle, Paťovi. No jo, to bylo hudle. Tam máš ty pořád. Jo. Já. To budeš mít dneska největší radosti. Ty jsi právě teď dodělal, ale. No. Poslední zbytek. Co to je s tím? To máme i zemědělce. Zemědělec. Co to je? To je asi tráva se s tím takhle nějak ne? Nebo seno? Pomož mu to rozbalovat. No. No pořádně, no. Ježišmarja, to je pár Ovšem. Co tam je, Luky? Tady tam píše ptáka. Píšu. Píšu. Šouti dobře číst. Musíme to... Budeme muset objednat písek na stavbu. Ať neprořízneš pneumatiku. Už nemusíme sklánět dopravu. No, chtěl bych. Jdi se podívat. To je to čeprátě. Cože? No teda, ale to je. Tak Cože? Traktor. Tady bude. No, nazdar. To bude Jo, odpružení od Olimce. Sorry. Nějaký šroub. Teď už tady budeš potřebovat pomáhat. S tím traktorem tě budou volat, že tě potřebujou. kdo? No, nastav sousedí. Co? Tak hele, ještě mu odbazovat pozemek. Hned tam pojede. Hned to udělá. Máš každina. Peníze máš. Za stravu a za pití. To ne, je tam nafta. Není tam. Jo, no jo. No jo. Zajímavý tohle. Jo, dobrý, no, couvá, dobrý.
No, takového bohatě by to stačilo. Může blbý a pak přijde do 10. Jo, a co ještě? To je malinký. Tady. Tak otoč to ke Péťovi. A jeď tam. No, tak. To hrál. Ještě se to naučit ještě pořádně. Mluvil třeba o tu metru menší. Tam by byla potřeba spíš nějaká guma, ne šlapka. Tohle nahárážení, to je jasný. Relativně. Tam to přijde do noci, jako by to. Takhle, tohle to tam patří, jako jsou Prohlídnout si ten tady tohle to to viděl, já má náklad. Teda, pomůžky jde. A traktor tam. No, ještě se to někomu nepodařilo teda. Obě najednou. Oběn. Co to je? Hlavně mu to teď řekl. Já bych to nereklamoval. Ještě. No, já myslím, že jo. Jako já myslím, že to bylo lehké. A ty ho chceš sníst? Takhle si ho dej na ručičku. Tak ukáž, já si jde Na té vozejka. Můžeme dát si na vlak. A když papáš auto, tak co bude jezdit? Ten návod je kde? Vysníme i silnici. Tak si To je jenom takhle ukončený. A, tak zakrojování. Tady je kred. Je to má takhle ukončený. Tak na, kámo. A teď daleko. A kam ti dali ten kolík? Tak, bys mohla i svatebník. To stačí. já. Řeše, tam. Tak, já to šícha. Zajdi do vsi. No, ty chytré, si tam hodí pro nevěstu. Jo. Tady to má. Se určitě nějaká našla, vej. Dáti.